Krásný den, drazí přátelé, zdravím vás a vítám vás u další energetické kresby. Dneska mě to přitáhlo na vyloženě léčivou kresbu, takže dnes se nebudu ptát na vzkaz, který máme slyšet, i když během toho malování jistě, pokud budu mít nějaký vzkaz předat, tak ho určitě předám, ale spíše jsem se dneska rozhodla to udělat formou opravdu léčivou, protože mi píšete, že vám v posledních dnech není příliš dobře, že i na tom fyzickém těle se vám projevují určité vjemy a že tak mě to přivedlo i do toho bodu nakreslit kresbu, která vám uleví, která vám zprůchodní a pomůže v místech, kde to budete potřebovat. A jsem přesvědčená o tom, že kresbu opět uslyší ten, kdo ji slyšet má a kdo nechá se jí proléčit a bude k němu promlouvat přesně, ke komu má. Takže to, co se zde namaluje, samozřejmě záleží na seskupení vás diváků. A já to nebudu už déle zdržovat, beru si tmavě zelenou pastelku, barvu zdraví, uzdravování a léčení, i samoléčení. A jdu pro nás všechny malovat. Pohodlně se usaďte, prosím, dejte si chodidla pěkně na zem, nejlépe pokud jste bosí. Ty energie mohou pěkně proudit. Je to energetická práce, takže je dobré se na to soustředit a uvolnit se. Hezky se prodýchejte. Zhluboka se nadechněte a já už jdu pro vás malovat. Je to kresba pro úlevu, celkově úlevu těla i duše. Vše, co vám neslouží, vše, co nám již neslouží, propustíme, vypustíme, hezky se narovnáme, nejen tím fyzickým smyslem, ale narovnáme se i narovnáme našeho ducha. Jméno Otce, Syna i Ducha Svatého. Jméno Otce, Syna i Ducha Svatého. Otce, Syna i Ducha Takže kreslím barvou intuice. A tady ta postavka je lehce i do fialová, takže mimosmyslové vnímání intuice a duchovní růst, duchovní vzdělávání. Že je důležité vnímat ten svět i právě z duchovního úhlu pohledu, že jsme především i duchovní bytosti, které si sem přinesly mnoho úkolů, cílů a plánů a právě z duše jsme vedeni tyto úkoly a různé situace prožívat. Taky nás uzemním.
Takže dneska cítím hodně potřebu uzemňování, spojování se s přírodou. Potřebu skutečně nikam neulítávat, ale být zde na zemi. I v myšlenkách. Je tady silné, opravdu silné to uzemňování. Je to potřeba, abyste se hezky propojili se svým tělem, protože ono vás teď vede a ukazuje vám určité neduhy nebo potřebu něco změnit a to, která část těla vám promlouvá, ať už prostřednictvím bolesti nebo nějakého nekomfortu, tak na to se máte zaměřit skutečně pevně fyzicky to uchopit. Tady hodně to uzemňování. Děje se tak proto, že se posiluje váš duch. Posiluje se opravdu mocně. A nejprve, aby mohl být silný, tak je třeba vypustit vše, co nám již neslouží. Takže proto docházelo teď k takovému i fyzickému oslabení, zvláště v tomto měsíci. Jste se mohli cítit oslabeně a mohli jste mít třeba i nějakou nemoc, tedy neschopnost jednat v plné síle. A přišlo to proto, abyste se pěkně zpomalili, zvnitřnili a abyste nabrali všechny síly po tom vypuštění, co vám už neslouží. Většinou takovéto zpomalení nebo bolest přichází, pokud jste dali někde energii nebo jste se něčeho zbavili, něco propustili, tak než se to zacelí, tak je tam taková prázdnota nebo i oslabení právě. Ale to je v pořádku, protože díky tomu můžete tam dát novou, tu správnou energii do těch míst a to vás bude činit silnějšími. A protože teď držím v ruce hodně růžovou, tak je to i o otevření srdeční čakry. To znamená, že paradoxně po jakési bolesti přichází otevřené srdce, které se projevuje i tou silou ducha. Takže vy si budete více uvědomovat teďkom, kdo při vás skutečně stojí a budete si i vědomi toho, mu to dávat najevo. Říct, že ho máte rádi, teď jste silně vedení projevovat
právě ty své opravdové city. Nejenom, že se to sluší a patří, nebo z nějakého zvyku nebo povinnosti, ale teď skutečně bude docházet k tomu, že si uvědomíte, že třeba máte kolem sebe, i když jen jednoho člověka nebo přítele nebo osobu, která při vás skutečně stojí, tak jste vedeni jí to dát najevo, říct jí o tom, a to vám také posílí toho vašeho ducha a napumpuje, opět nastartuje tu srdeční čakru, jak má fungovat. Protože rozbouráváním těch jednotlivých programů, a většinou to jsou programy jakési slušnosti nebo zvyku, tak se teď hezky vytříbřily vztahy, jak mají být. A budou postaveny a jsou postaveny na zdravých základech. Teď ty vztahy, které kolem sebe máte, už jsou zdravé. A které kolem sebe máte a víte o nich, že tak nepřísluší vám, tak víte o tom, že vám nepřísluší. Víte o tom, že to nejsou ty opravdové vztahy. A těch se právě budete pouštět. Což právě způsobuje jakousi vnitřní prázdnotu. To sice ano, ale je to jenom po určitou dobu, než naplníte ty energie těch puštěných těmi správnými, ať už to budou energie vás samých, anebo těch správných osob, které tam mají být. To uvidíte, teď budete vedeni a jste i vedeni naplňovat to těmi správnými mezilidskými vztahy. Dochází k odpouštění, propouštění, uvědomujete si již, že nemá cenu si vláčet nějaké bolesti, křivdy nebo viny. Že to je jedině způsobuje, že to zpomaluje, blokuje. A to už víte taky. Takže bude docházet k většímu uvolňování všeho, co vám již neslouží. Už si nebudete chtít nést nějaké nepříjemnosti, hádky, ale více se soustředíte sami na sebe a propouštíte a odpouštíte sobě i druhým. To je skvělé. Je to hodně za pomoci přírody, protože celou tu kresbu jsem orámovala světle zelenou pastelkou, to znamená, že hodně vám v tom bude pomáhat i taková potřeba být venku, jít si zaplavat, jít do rybníka nebo jet k moři, každý to má individuálně. A to je potřeba založena skutečně na duchovní potřebě se očistit a vlastně tak, jak pouštíte ze sebe různé neduhy a bolesti, tak oni třeba uvíznou v různých ještě úrovních jiného těla. A proto je potřeba to pročišťovat právě tou silou přírody. A nakonec tady beru tu vitalitu po té radosti a smyslu a naplnění. Přijde i ta inspirace a kreativita a vitalita. A znovu budete schopni něco tvořit a vymýšlet, ale už z toho zdravého základu. Protože ne, že byste dříve nebyli schopni, ale pokud tam bylo něco, co vám už nesedělo, nepříslušelo,
tak vám to tu tvořivost mohlo blokovat. Ale teď je to hezky zprůchodněné. Teď se to zprůchodňuje. Takže hezky se zhluboka nadechněte. Vydechněte. A kresba by vám měla nyní nastartovat nebo pěkně zprůchodňovat ty energetické cesty. A teď by vás to mělo vést a povede vás to k jasným krokům, jo? Že vás to teď potáhne jít třeba se projít nebo jít si zaplavat a vyčistit se. A pak je tam už i ta kreativita, rukodělná činnost, něco skládat, psát, vymýšlet, tvořit, přestavovat, aranžovat, chystat. A to je to správné. Kam nás to teď vede? Do té tvořivosti a zároveň vyčištění toho, co už nepotřebujeme. Takže pecka. Tak. No, tak zase zakresluji. Mnozí z vás to máte stále v tom vašem zázemí. Jo, je tady informace, že je třeba žít na správném místě se správnými lidmi. Když říkám správné, tak je to tím myšleno to, co je v souladu s vaší duší. Nikoho nevydržovat, nikoho neomlouvat, neospravedlňovat. Kdo si vás neváží, kdo vás využívá, tak těmto lidem určitě nedávat svůj prostor nebo energii nebo sílu, protože vám to pak stojí mnoho, mnoho. Takže to, pro koho to je, tak jistě ví, že je tady informace skutečně se pustit toho, co vám bere energii. Že je to skutečně tu energii, co vám to bere, tak je to víc, než co vám to dává. Takže ať je to strach ze samoty, který vás třeba brzdí, nebo z nějakého si zvyku, nebo jakýsi zvyk, tak je to pořád určitě slabší, než co vám to bere. Takže máte si uvědomit, že jste schopni to zvládnout, jste schopni to sami šlapat tu cestu a ti správní lidé, mají-li přijít, tak určitě přijdou. Ale pokud se budete držet vedle lidí, kteří nejsou správní pro vás, tak nemůžou přijít ty správní a navíc vám to bere pak energii a zapisuje se to i velmi neblahodárně na vaše fyzické tělo. Takže můžete trpět bolestmi zad, nevidět, neslyšet, to jsou všechno projevy toho, když žijeme něco, co nemáme. Takže na to si dejte pozor a opravdu se nebojte pustit lidí a situací, které dávno už nejsou v souladu s vámi, které si měly přijít něco skrze vás třeba uvědomit, nebo vy jste jim měli pomoci, ale ten čas už skončil. Teď je to tady pro vás v tom odpuštění, abyste se co nejvíce očistili tady na tom místě, protože tady je to dobré ještě. Abyste se očišťovali a mohli jste pak kráčet do světu
jemnější povahy a úrovně. O to jde. Takže velké odpuštění, propuštění. Tuto kresbu si pustí přesně ten, kdo má, komu má pomoci. Je to léčivá kresba. Pokud budete vedeni si kresbu pustit vícekrát, tak to poslechněte. Pokud vám za to jedno puštění budete cítit třeba úlevu, která bude jenom polovičatá, tak si pustíte kresbu dvakrát. To poznáte, jestli se vám ulevilo zcela, nebo jestli si máte kresbu ještě pustit třeba za zítra nebo za týden. Takže prodýchněte se. Přeji vám mnoho sil a těším se u dalšího videa. Určitě zase brzy na viděnou a slyšenou. Mějte se moc hezky. A děkuji vám za vaši důvěru a za krásné e-maily, které mi posíláte na podporu. A jsem ráda, že má práce je přínosná. Mějte se moc hezky a ať se vám daří. Je to tady ještě podporováno, opravdu beru zlatou pastelku. To je velmi duchovní barva, podpora těch silných bytostí, svatých bytostí, takže máme tady silnou podporu a požehnání k tomu to všechno zvládnout a ujít. Jmenu Otce, Syna i Ducha Svatého. Takže přeji krásný prázdninový čas, pěkné léto a to je z mé strany pro dnešek vše. Mějte se moc hezky a nashledanou.